Na začátek nás chce přivítat rektor tohoto kostela poutního místa, monsignor František Slusarček. Drodzy kochani pielgrzymi z Czech i Moraw, to wielka radość, że przybywacie na to miejsce wybrane przez Boga, gdzie święty Jan Paweł II zawierzył cały świat Bożemu miłosierdziu. Podczas konsekracji tej bazyliki przed 14 laty mówił do nas: trzeba, aby wołanie o Boże miłosierdzie płynęło z głębi serc ludzkich, pełnych cierpienia, niepokoju i zwątpienia, poszukujących niezawodnego źródła nadziei. Dlatego przychodzimy dziś tutaj, do Łagiewnickiego Sanktuarium, aby na nowo odkrywać w Chrystusie oblicze Ojca, który jest Ojcem miłosierdzia i Bogiem wszelkiej pociechy. Drazí poutníci z Čech a Moravy, je to velká radost, že přijíždíte na toto místo, které si vyvolil Bůh, na místo, kde svatý Jan Pavel II, na kterém svatý Jan Pavel II svěřil celý svět Božímu milosrdenství. Před 14 lety posvětil tuto baziliku a tenkrát mluvil, že je třeba, aby volání o Boží, prosba o Boží milosrdenství z tohoto místa pramenila na celý svět, který je plný utrpení, neklidu, který hledá pramen naděje. A proto přicházíme dnes do této svatyně, abychom znovu objevili v Kristu tvář Otce, který je Otec milosrdenství a Bůh naděje. Przybywamy więc wielką ufnością, aby w trwającym roku miłosierdzia odkrywać na nowo to niezawodne źródło nadziei, której tak bardzo potrzeba współczesnemu światu, waszej ojczyźnie, rodzinom i każdemu z nas. Chcemy wspólnie wyśpiewać hymn wdzięczności za skarb wiary i błagać o łaskę ufnej nadziei, coraz głębszej miłości względem Boga oraz miłosierdzia wobec siebie nawzajem. Bożej dobroci polecamy was tu obecnych, wasze rodziny, parafie, diecezje, a przede wszystkim dzieci i młodzież, aby zbliżające się Światowe Dni Młodzieży, które będziemy przeżywać już za 2 miesiące w ojczyźnie Jana Pawła II i świętej siostry Faustyny, przyniosły jak najpiękniejsze owoce. Dlatego na ołtarzu są dzisiaj obecne relikwie świętego Jana Pawła II i świętej siostry Faustyny. Přicházíme s velkou důvěrou, abychom v tomto roce milosrdenství znovu objevili pramen naděje, který je tak potřebný dnešnímu světu, naší vlasti, našim rodinám a každému z nás. Chceme zpívat píseň chvály za dar víry a prosit o dar naděje a velké lásky k Bohu a takového milosrdenství pro nás, abychom byli milosrdní či sobě navzájem. Svěřujeme Boží dobrotě, vás, kteří jste přijeli na pouť, vaše rodiny, farnosti, diecéze, ale hlavně děti a mládež. A také prosíme, aby světové setkání mládeže, které bude tento rok tady na tomto místě ve vlasti Jana Pavla II., aby tyto dny přinesly krásné ovoce. Proto také na obětním stole při této bohoslužbě máme ostatky svatého Jana Pavla II. A svaté sestry Faustyny. W orędziu na Światowe Dni Młodzieży papież Franciszek pisze: drodzy młodzi, Jezus miłosierny przedstawiony w wizerunku czczonym przez lud Boży w Jemu poświęconym sanktuarium w Krakowie czeka na was. On wam ufa i na was liczy. Ma tak wiele do powiedzenia każdemu i każdej z was. Nie bójcie się spojrzeć Mu w oczy pełne nieskończonej miłości i pozwólcie, aby On ogarnął was swoim miłosiernym spojrzeniem, gotowym przebaczyć każdy wasz grzech. Spojrzeniem, które może przemienić wasze życie i uleczyć rany waszych dusz.
spojrzeniem, które zaspokaja najgłębsze pragnienia waszych młodych serc, pragnienie miłości, pokoju, radości i prawdziwego szczęścia. Svatý otec František napsal mladým: Drazí milosrdný Ježíš, který je uctíván zde, v tomto obraze, v Krakově, na vás čeká. On vám důvěřuje a počítá s vámi. Chce hodně říci každému i každé z vás. Nebojte se podívat se mu do očí, které jsou plné lásky, a dovolte, aby vás zahrnul svým pohledem plným milosrdenství a odpustil každý váš hřích. Jeho pohled může proměnit váš život a ulečit vaše nemoci vašich duší. Je to pohled, který upokojí nejhlubší touhy vašich srdcí, touhu po lásce, pokoji, radosti a prawdziwym szczęściu. Już dzisiaj chcemy uważnie otworzyć nasze oczy i serca na przyjęcie dobrej nowiny i spotkać się osobiście, po przyjacielsku z Jezusem, który ma do nas tak wielkie zaufanie. Cieszymy się, że jest z nami arcybiskup praski kardynał Dominik Duka, który przewodniczy dzisiejszej pielgrzymce narodowej, zaś arcybiskup ołomuniecki Jan Graubner skieruje do nas Słowo Boże podczas tej Eucharystii. Radujemy się, że są z nami tak licznie obecni księża biskupi, kapłani, klerycy, siostry zakonne, całe rodziny, które przy sercu Jezusa pragną kształtować własne serca. Dzięki posłudze telewizji Noe i Radia Proglas w tej modlitwie uczestniczy ogromna rzesza wiernych, którzy łączą się z nami duchowo, wypraszając łaski oraz Boże błogosławieństwo dla swoich rodzin, parafii, dla całego Kościoła, tak nam bliskich Czech i Moraw. Chcemy otevřít svá srdce na Boží slovo, setkat se osobně s Ježíšem, který nám důvěřuje. Máme radost, že je s námi pražský arcibiskup pan kardinál Dominik Duka, který předsedá této mši svaté a celé pouti, a také otec arcibiskup Jan Graubner, který nám řekne Boží slovo. Máme radost, že je s námi tolik biskupů, kněží, bohoslovců, řeholní sestry, celé rodiny, dětí, mládež. A také máme radost, že je s námi televize Noe a Radio Proglas a že díky jejich službě může se s námi spojit velké množství lidí u sebe doma, kteří se s námi duchovně spojují a modlí se spolu s námi za celou církev. Moi drodzy, chyba się nikt nie spodziewał, że będzie nas aż tak dużo. Dlatego jest dość ciepło, ale myślę, że następna pielgrzymka będzie pewnie już przy ołtarzu polowym, bo będzie nas jeszcze więcej. Dlatego, moi drodzy, niech to pielgrzymowanie u progu Światowych Dni Młodzieży odmładza was duchowo i pomoże na nowo odnaleźć niezawodne źródło nadziei w sercu Jezusa Miłosiernego. Je nás tady nečekaně velké množství a máme z toho velkou radost a je to asi znamení, že příští pouť bude u oltáře venkovního, kde je větší prostor. Dnes jsme s tím nepočítali, ale přesto vás tady srdečně vítáme a důvěřujeme, že před tím, co nás čeká o prázdninách, a to je návštěva papeže a Dny mládeže, že i my dnes tady najdeme jistý pramen naděje v Ježíšově srdci. Drazí poutníci, sestry a bratři, chceme přistoupit k tajemství Eucharistie. Připutovali jsme z zemí koruny české, když si připomínáme 700 let od narození otce vlasti císaře a krále Karla IV. Můžeme se zde v Krakově cítit jako doma, protože svatý Vojtěch také na počátku historie byl i biskupem Krakova. Pokud máte čas, navštivte na hlavním rynku jeho kostel. Katedrála nám připomíná též svatého Václava a poté polského mučedníka a patrona Polsky svatého Stanislava. Ale víme, že nás sem dovedl hlas, který připomíná i socha velkého papeže svatého Jana Pavla II.
A tak chceme, tak jak to je prvním úmyslem slavení Eucharistie, poděkovat Bohu za jeho lásku a milosrdenství, že nám dal tohoto velkého syna Polska, papeže, který otevřel brány svobody pro naše země. Chceme poděkovat za naše světce, také i za polské světce, za celou společnou historii s vědomím, že nežádáme nic jiného než milosrdenství Boží. Milí otče kardinále, drazí bratři v biskupské, kněžské, jáhenské službě, milí bohoslovci, řeholní sestry a bratři, milí poutníci, vy, co jste tady v bazilice, i vy, kteří jste se nevešli a posloucháte za bazilikou, i vy všichni, kteří jste spolu s námi spojeni teď prostřednictvím rozhlasu či televize. Připutovali jsme na mimořádné místo zasvěcené Božímu milosrdenství v roce, kdy se nad tím slovem zamýšlíme hodně často. Někdy se ptáme, jak je to s tím milosrdenstvím. Jeho málo či moc, je podle spravedlnosti či proti spravedlnosti. No, někdy se dostáváme do slepé uličky. Soustředíme se na spravedlnost, které ale není možné dosáhnout. Chceme napravit křivdy, vrátit události zpět a ono to často nejde. Někdo nás urazí, jsme zablokovaní, naše vztahy pomalu umírají a dokonce nejen přátelství, ale i rodiny se rozpadají. Protože nevidíme řešení, kapitulujeme, utíkáme. Někdy si dokonce naivně myslíme, že stačí zavřít oči a dělat, že nevidíme, nebo odejít do jiného města či na jiné pracoviště, nebo dokonce někdo si myslí, že pomůže, když založí jinou rodinu a tu dosavadní opustí. A vůbec nic z toho nemusí pomoct. Pomoci může krátké zamyšlení. Co je spravedlnost? Papež Benedikt říká, spravedlnost je nejnižší mírou lásky, zatímco láska je plnou mírou spravedlnosti. Požadavek spravedlnosti musíme prakticky překračovat milující a milosrdnou náklonností k druhému. Kvůli přežití našich vztahů i celé společnosti může být nutné odpustit i těžká provinění proti spravedlnosti a opět se smířit. Odpuštění, smíření a milosrdenství i v bezvýchodné situaci nabízí východisko a novou budoucnost, protože způsobuje něco samo o sobě nemožného, když promíjí, co je z hlediska spravedlnosti neprominutelné. Ale jak si to představit? No, Bůh to dělá při každé zpovědi, když odpouští hříchy, které jsou bez výjimky jeho urážkou. Hřích, který odpustí, přestane existovat. Jestli ten hřích postavil bariéru pro dobré vztahy a komunikaci, odpuštěním přestává hřích existovat a tedy padá bariéra. Odpuštění dává možnost odblokovat a uzdravit i naše vztahy. Ovšem dává možnost. Na nás však záleží, jestli skutečně využijeme. Odpuštěním je zrušena blokace
Ale k uzdravení vztahu je třeba to odpuštění skutečně přijmout, uvěřit mu a začít komunikovat. Začít vytvářet vztah lásky, která se o druhého zajímá, naslouchá mu, chce jeho dobro a je ochotná se pro druhého angažovat. Je možné, že i po odpuštění hříchu zůstane hluboké zranění. Zvláště když šlo o zranění citů, či závislost, zlozvyk, ochablost, které působí taky hřích. Uzdravení těžkého zranění vyžaduje čas, trpělivost a účinnou léčbu a duchovní rehabilitaci. Podobně jako zlomená ruka potřebuje po odložení sádry trpělivé rozcvičování. To předpokládá dobrou vůli, vytrvalost a ochotu začínat stále znovu a znovu. A jako u rozcvičování těla pomůže dobrý fyzioterapeut, tak na cestě duchovního uzdravování může pomoci doprovázení duchovního vůdce. Vrátili se duchovní bolest i po čase a přes veliké úsilí, není třeba se zneklidňovat, ale je třeba to vydržet stejně tak, jako ozývání se třeba staré zlomeniny i po dlouhých letech při obyčejné změně počasí. Často se stává, že rozum chce odpustit, ale city to nezvládají. Pocit hněvu či uraženosti se vrací. Tady myslím, že je rozhodující krok vůle. Odpouštím, protože chci odpustit. Chci milovat i toho, kdo mě urazil. Prvním krokem je přát mu dobro, dokázat se za něj pomodlit. Před časem byl na internetu novinářský rozhovor s pronásledovanými křesťany, kteří byli vyhnáni islámským státem z Mosulu a žijí v utečeneckém táboře. Dojala mě 10letá dívka, která na otázku, co přeje pronásledovatelům, odpověděla, aby poznali Pána Ježíše. Jestli i po uváženém odpuštění se vrací pocit hněvu, nelásky, uraženosti, je třeba si docela klidně opakovat, já jsem odpustil, pro mě to už neexistuje. Na ujištění se za toho člověka znovu pomodlit a být klidný. Nevracet se v myšlenkách k tomu, co jsme odpuštěním zrušili. Já velmi vděčně vzpomínám na lekci, kterou jsem dostal doma od mámy. Když jsme po ní chtěli, aby nám vyprávěla o nějakých událostech, kterými jí bylo ublíženo, nikdy jsme to z ní nedostali. Jednoduše řekla, dávno jsem to odpustila, já na to nevzpomínám, pro mě to už neexistuje. Přece nebudu tak hloupá, abych si kazila celý život s tím, že mě někdy někdo před léty ublížil. Odpuštění osvobozuje. A odpuštění taky patří mezi skutky duchovního milosrdenství. Kdykoliv děláme skutek lásky, necháváme v sobě působit Boha, který je láska. Stáváme se jeho nástrojem. Přinášíme ho lidem a dáváme jim možnost setkat se s ním. V takovém světle mají dobré skutky opravdu nesmírný význam. I pro
posvěcování světa, ve kterém žijeme. Pro vnášení Boha do světa. Odpuštění urážek má taky úžasnou moc postavit hráz zlu. Zastavit lavinu hříchu, která často rozpoutá řetězec pomsty. Odpuštění je síla, která křísí k novému životu a vlévá naději. Odpuštění je základním rysem křesťanské kultury. A my bychom si to měli připomínat častěji dnes, kdy někteří lidé u nás tolik hovoří o tom, že je třeba chránit křesťanské hodnoty. Ano, k základním křesťanským hodnotám patří odpuštění. Je to nejzřetelnější výraz milosrdné lásky a barometr věrohodnosti naší víry. Odpuštění je však třeba žít nejenom ve věcech velikých, ale i v každodenních maličkostech. A důležité je vědět, že se nemusím ptát, jestli si dotyčný zaslouží odpuštění. Odpuštění je vždycky nezasloužený dar, který obohacuje především toho, kdo odpouští, protože osvobozuje a přináší pokoj. Hlavním a naprosto dostatečným důvodem pro každé odpuštění je, že Bůh odpustil nám. Lavinu milosrdenství spustil Kristus svou obětí na Kalvárii. Pak daroval odpuštění mně. Na odpuštění od Boha i církve bychom měli všichni odpovědět tím, že odpustíme my všem, kteří se nějak provinili proti nám. Spustit uzdravující lavinu odpuštění. To patří k roku milosrdenství. Ano, ten nás zve, abychom ukončili staré spory, odpustili staré křivdy, smířili se a dali příležitost začít znovu. Odpouštět druhým je podmínkou pro získávání odpuštění pro sebe. Vždyť každý den, když se modlíme Otčenáš, říkáme, odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme. Kdybychom neodpouštěli, pak bychom vlastně prosili za to, aby ani Bůh nám neodpustil, když mu říkáme, aby to dělal tak, jak to děláme my. A to by přece byla nebezpečná modlitba. Smíření, odpuštění je důležité nakonec i pro naše zdraví. Dobré a pravidelné prožívání svátosti smíření je pravou studnou duchovního zdraví. Tam začíná duchovní uzdravování. A přijmout odpuštění hříchů znamená hmatatelně se dotýkat Božího milosrdenství. Zakusit zázrak, který dělá Bůh, když se dotýkáme duše a uzdravuje ji. Ano, znamená to přijmout Ducha Svatého, který je odpuštěním hříchu. Kéž, drazí přátelé, dnešní zastavení na tomto místě znamená pro nás nový start. Kéž nám Pán dá sílu, abychom se stali pro své okolí budovateli křesťanské kultury, k jejímž základním charakteristikám patří právě milosrdná láska. Amen.